ve filmu Bastardi hraju učitele Tomáše Majera, který přichází jako nová postava do školy. Vytvoří si hezký vztahy k těm sedmákům, na který ovšem celou dobu hraje divadlo a je přesvědčený, že se nějakým způsobem pomstí. Co dělá tvůj otec? Šuka, mám. Ten námět chtěl jsem, v podstatě se zrodil v mý hlavičce. Je to okořeněný ten příběh samozřejmě různým napadáním učitelů, jak psychickým, tak fyzickým. Ty jsi to hodil. Hodil jsi to!